Tam je. Vidím ho. Třeba tam je. Ho. Plazí se, rozstřílej ho. Když se ti plazí, když se ti úplně plazil. No rozepnej ho, rozepnej ho. Když se ti úplně motý, za mě úplně na místě. No. Se ti tam přijel se tam plazit. Nepanikáš, vole, nepanikáš. Já jsem ho nevěděl. Klid. Dali jsme to. Gratulace, vole. Vlastně, my jsme to dali. Panikáš, vole.